No, fuck. No lásko, co mám teda dělat? Bacha na tu lávu, co tam je, nespadni do ní. Můžu jet na tom? Sebe si, sebe... Ne, zhoříš! Aha, to hoří taky, jo? Ano, cokoliv, co je ve dřeva. Ukážeš mi toho, jak to děláš ty? Ty pič! My zase někdo si hra... Bach, ty pič, my zase někdo hrál s mojí židlí, když tady uklízal do prdele.